podvečer. Dnes jsme si pozvali hosta zdaleka. Všichni přivítejme pana Poksaje, alias Sojkovce dvoubarvého. Takže nejdřív bych asi všechny seznámil vůbec s tím ptákem, s tím Sojkovcem, o kterého se tam zajímáme. Takže Sojkovec dvoubarvý, indonéský Poksaj Kepala Puti, je endemický druh pěvce. Endemický druh nebo endemic znamená, že se vyskytuje pouze na jednom a jediném místě a nikde jinde, což opět zvyšuje tu jeho jak kdyby ohroženost nebo možnost ohrožení. Principem nebo první část toho projektu je navazat kontakt s těma lidma, být etablovaný v té oblasti a najít ty poksaje, které už jsou v zajetí. A tyhle poksaje vyměnit, my je budeme vyměňovat za kanáry, protože kanár, samozřejmě to může někdo napadnout, že to je nějaká introdukce nepůvodního druhu, ale ten kanár je v podstatě kosmopolit a už tam je, takže nic nového tam nezavlíkáme. A myslím si, že i ta přežitelnost toho kanára při případným úniku do přírody je tam minimální, že si myslím, že by to tam nezvládl. Ten projekt, když odstartoval, tak první, co bylo potřeba, bylo potřeba to Sojkovce najít. Což nám trvalo poměrně dlouho, dalo by se to počítat na měsíce. Pardon. Ach, kanár. Čau, Bušo, akce Sumatra začala. Vetři buď na letišti. Tak pardon, já musím. Je to klasický příběh, který má asi každý. Dostal jsem se k tomu jako slepý houslím, když jsem studoval na škole, tady v Praze na zemědělce, tak jsem trošku k tomu inklinoval a chtěl jsem prostě se ochraně věnovat, ale neviděl jsem, jak se k tomu dostat. A jednou jsem zašel na takovou přednášku, kde právě vystupoval Tomáš Ouhel, a popisoval ten svůj projekt, ten svůj záměr a byla možnost se přihlásit jako dobrovolník. No a to je před 7 lety prostě na mě vyběh takový Indonézan s A4 papírem, na který bylo napsáno Rodianto Sembiring, exekutiv direktor NSAV, tak nejdřív mi to přišlo takový srandovní, tak jsem se dali do řeči, pak já jsem odletěl, pak jsem se zase vracel, no a tak jsme spolu začali spolupracovat a postupně se nám ta spolupráce rozrůstá až do té míry, že nás teď sponzorují některé zoologické zahrady, jako Zoo Liberec, Zoo Chester, Dalil Foundation a máme vlastně už několik projektů potom naší organizací. Takhle, ten Sojkovec dvoubarvý, říkejme mu tedy celou dobu Poksaj, tak ten Poksaj je v dnešní době ohrožen, asi jsou tam dva hlavní důvody. Jeden důvod je ztráta toho přirozeného prostředí, co se děje teda tou transformací těch pralesních ploch na zemědělskou půdu, takže opět je tam střed lidské civilizace a přírody. A druhý zásadnější, asi větší problém je
nelegální lov, jeho nelegální lov a prodej. On se chová nebo drží se zajetí právě pro ten jeho specifický zpěv, což je celkově to ptáčí kvářství je v východní Asii velmi kulturně zakořeněno. Těžko se to odbourává, takže ty lidi pořád mají potřebu nějakou takovouhle ty ptáčky držet. Jednak to zvedá jejich společenský kredit. Je tam asi i ta záliba v těch zvířatech, ale je to záliba v úzovkách. Ne všichni se o ty zvířata umí starat a poskytnout jim takovou kvalitní péči, jak to známe třeba tady u nás. So if you imagine that in the wild population there may be 3-4,000 and every month there is couple hundreds being trapped. So the situation, there is still the reproduction rate, so if there is 1,000 left, it doesn't mean that in 10 months there will be all poached out, all trapped out, extirpated. But in 3 or 4 years, there is the estimation that there will be none of those birds left if there is not going to be any activities to stop it, either on the markets or to decrease the demand, which will decrease the offer. From European point of view, we look at them like they are bad people who are trapping endangered birds, but their grandfathers were doing it, their fathers were doing it, so it's kind of sort of common natural habit to trap the birds. And if we look to our history, like in the 16th, 17th century, the biggest hero was the guy who came from the forest with as much trophies as he came. So it's not very far in our history where the trapping, poaching, catching wild life animals was heroism, not a punishment threat for nature. Ti lovci na lovičí stě, že se třeba nespecializují, ale jdou do lesa lovit i ptáky na jídlo. Takže když jsme byli v lese, takže tam chodí, mají takové pušky na kuličky a střílí prostě ptáky a hnedka v lese si tam upraví většinou jde 5-6 lidí, mají obrovskou pánev a prostě ty ptáky střílí, oškubou si je a na místě je sní. A když jsem se ptal, proč to dělají, že to je malinký divíčko, na tom ptáčku nic není, tak oni to nemají kvůli najezení, ale jednak to je taková ta tradice a jednak kvůli chuti, že to je taková specialita, takže v určitém období jdou do lesa a střílí ty ptáky, takže tam je problém i tenhle. Oh, they use a glue and they have a small nest and they have also bauxite. Put the bauxite in the lactic truss in the cage and make sound and put some food there and bauxite coming if they are too under the glue and catch it. They go per net or maybe a little bit net and they try, if they saw bauxite, they try to with the branch and stone to the net and the net. Projekt Poxaj v podstatě by šlo rozdělit na několik dílčích částí. Jedna část je jeho faktická ochrana, o které se teda potom zmíním později. Druhá věc je teda ta edukace, takže hlavně vzdělávat ty lidi, přiblížit jim tu problematiku toho chovu, proč vlastně ten pták je ohrožen, co tím ztrácí, takže hlavně práce s dětma. Každý pátek výuka angličtiny zadarmo, kde chodí děti a dorostenci a adolescenti. A samozřejmě ta angličtina má nějaký, nemám rád to slovo, ekologický nádech, takže témata, které probíráme, příroda, ochrana přírody, zvířata a podobně. Další edukační činnosti provádí třeba přímo Rudy, provádí různé workshopy, přednášky na školách, v zoologických zahradách. Teďka proběhla první pilotní úspěšná akce, která se jmenuje Football for Conservation.
Bylo to doplněné potom, když se skončilo, tak tam opět Rudy měl nějaký přednes, předali jsme sazenice stromů, vysvětlili, proč je les důležitý, proč by neměli kácet pralesy dál. A proběhla tam taky taková mediálně sledovaná výměna toho pokseje. Pan Silalahy ho vyměnil, že byly tam místní média, byli jsme i v novinách místní. Takže akce byla příjemná a dlouho jsme se z toho zpamatovali. Nejspíš budeme spolupracovat s centrem Chikananga na Jávě, kde už program taky běží, takže tyhle rehabilitovaní ptáci by se tam posílali, založila by se peka populace a první nebo druhá jejich generace by se reintrodukovala zpátky na Sumatru. Nebo by přímo tadyhle reintrodukce probíhala po rehabilitaci u nás a dělal by se takzvaný soft release, takže do vytipovaných oblastí by jsme ty ptáky vypouštěli zpátky. Teď to je tak, že zjistíme nebo se vyhlídne, kdo má toho pokse doma, nějak se s ním naváže kontakt, vysvětlí se mu, kdo jsme, co děláme za projekt. Oni ti lidi už o nás ví, takže nám řeknou, hele, tam ten má pokse. Nejdůležitější je vysvětlit právě, že to není směnej obchod, který funguje do budoucna, že by chodili ty pokse chytat a byl to nějaký atribut jejich tržní. Ale že to proběhne jednou. Samozřejmě vymírání druhů vždycky bylo a vždycky bude, je to přirozený proces. Ale teď jde o to určit míru nebo intenzitu toho procesu, rychlost, jestli ještě je ponad přirozená, anebo už to je ovlivněný tou lidskou společností a v podstatě je jako patologická, že by neměla být. Protože když vezmeš například krokodýly, gavial, je to zvíře, které tady už je hrozně moc dlouho, jako miliony let, v evoluci vždycky si to obhájil, že tady je, a najednou gavial je ohrožený, tak asi tam se zamyslí, že možná by asi neměl vymírat, když už to tak jako dlouho vydržel tady s náma. Želvy, ten samý případ. Takový ty ikony Sumatry jako orangutan, tygr, tak ty jsou pod tím drobnohledem celosvětovým, takže tam už to v podvědomí je ta ohroženost, ta ochrana. Ale vystřela ten pokřeji zrovna je poměrně neznámý druh ve světle nějaký ochranářský aktivit, proto to taky děláme. Protože orangutany, tygry, nosorožce, je to trošku přeplněný. Takže my jsme se zaměřili na toho pěvce, na toho sojkovce a snad se nám podaří mu trošku pomoct. Já si myslím, že zvířata, které vymřely v posledních desetiletí, tak je to jako fakt na straně člověka ta vina. Otázka bude směřovat na vaši minulost.
Jak to cítíte? Přežil jsem. Ale bylo to kruté. Kdy váš život visel nejvíce na vlásku? Mnohokrát. Ale nejvíce, když mě i mou rodinu málem ulovili. Popište nám to. Byla bezmračná noc. Letíme si takhle na výlet a náhle lovci, sítě, lepidlo. Jaké lepidlo? Zamotávám se do sítě, snažím se zachránit. Kdy? Ztrácím vědomí. Tma, světlo, bušina. Úhel, rudy, jsem zachráněn. Právě jsme si vyslechli příběh pana Poxaje. V příštím díle se můžeme těšit na osudy tapíra Čabrakového. Ze studia Who Are You se loučí Sova.